A čau lidi, já jsem Jirka, zdravím vás u videa, který je za 250 odběratelů, konečně oholený. Dneska si sundám hlavu teda, budu to mít úplně, takže pohodička. Ale já vám děkuju za 250 odběratelů, je to neskutečné, co jsme dokázali. Jenom díky tomu, že jsem dokázal udělat videa s tolika slavnýma lidma, jako je Jay, Tary a Martin Kocián. Jako tři takovýhle slavný osobnosti, ty vole. Dneska pokud se mi to povede, tak udělám ještě video s kapelou Harley. Dneska protože jedu do Litvínova na loučky na Harleje. Takže doufám, že se mi to povede, pokud ano, tak to vydám na 100%. Ale nevím, jestli to bude slyšet, protože tam bude mega lidí. Takže jako... pokusím se k ním dostat, no. Jako, ale vyfotit se s nima, jako se mi určitě podaří. Ale já bych tam musel jít před koncertem, prostě. A já musím se nechat vyplnit test, vole. Takže já si budu muset skočit pro test. Udělat si ho sám. A... ofotit si to do mobilu. A... budu moci před koncertem na loučky do Litvínova. Zavolám vám se, že si tam jedu jenom podívat, protože jako kluci to tam budou teprve už připravovat, teď tady v tu hodinu, ve 3 hodiny. Ne, teda ve 4. A pojedu si tam teďka podívat. Takže určitě před koncertem jako kluci budou mít čas. Před zkouškou, nebo vám nahraju zkoušku spíš. Abyste viděli, jak to vypadá prostě před koncertem kapely Harley. Takže jako dnešní večer bude zajímavý. Ale už možná tam bude hodně lidí teď. Protože někdo tam na loučkách bude sedět v té hospodě tam. Někdo bude čekat už u pódia. Ale hlavně kluci tam budou chodit mezi lidma, no, takže jako... se tam teďka pojedu lidi podívat. Ale jako... prostě jako... nemůžu věřit tomu, že se nám na tomto kanále povedlo potkat takový lidi jako je Jay, Tary, Martin Kocián. Jako je to hodně zajímavý. Jako 250 odběratelů pro mě jako znamená hodně, za což vám jako ze srdce moc děkuju. Ale dneska jsem si lidi udělal mega radost. Koupil jsem si jedny ponožky, to, zaklínače. Další ponožky zaklínače. A další. A takhle tady. Takže další ponožky zaklínač. Protože mám hru zaklínače. Jsem připraven zkouknout tu první a druhou řadu. Na tu druhou řadu se těším, až vyjde. 17. prosince vyjde na Netflix. Ale chci zkouknout tu první řadu, mám rozkoukaný... mám dokoukaný 2 díly. Chci si zkouknout ten 3. díl. A plánuju, že si na Steam asi toho zaklínače stáhnu. Protože brácha ho hraje taky.
na kompu. A já ho plánuju hrát taky. Takže bych vám vydával streamy z GTAčka na Twitchi, z Mafie Remaster, z Mafie 2 Remaster, Zaklínáč, Far Cry 3, Far Cry 4, Far Cry 5, GTA 4 Police Mod a takhle. A budeme prostě takhle od pondělí do pátku večer streamovat prostě hry. A jako já si myslím, že jako vás, jako mý fans, vás to určitě bude zajímat, že překonáme tady na tomto YouTube kanále více a více odběratelů. Ale jako já si myslím, že jako tady ty odběratelé začaly naskakovat jen díky tomu, že jsem udělal ty dvě videa starým a s Jayem. Takže je to možný jen kvůli tomu, že se tento YouTube kanál takhle z ničeho nic proslavil. Takže jako fakt jsem jako mega šťastný za to, že prostě na teď tom YouTube kanále můžu být součástí, nebo že můžu být už skoro součástí těch více slavnějších kolegů na YouTube. Ale já vás počítám jako svoji srdečnou rodinu. A vy pro mě znamenáte opravdu všechno, lidi. Pro mě jste rodina. Jste součástí naší YouTube crew, což je mega super, za což vám děkuju. Takže jako já se zatím s váma loučím. Jako fakt nevím, co teďka říct, protože jsem nadšený, jak mi tam padnul ten 250. odběratel. Fakt to pro mě znamená můj život. Jsem šťastný, že jsem na YouTube začal natáčet. A doufám, že se mnou zůstanete už navždycky tady na tom YouTube kanále. Že se pohrneme vejš, vejš a vejš. Takže já se s váma lidi zatím loučím. Dávajte odběry, lajky, komentáře a zvonce. Ať tady ten YouTube kanál zvoní vejš a vejš. A co dostaneme hodně nahoru, do trendu. Takže jo lidi, takže zatím čabás.